Milé dzeci, dneska si urobíme trochu hodinu biológie a budeme sa učiť o divých zvieratách. Konzumujú pečivo. Ja vedám, ja si. Posilujú s vlastnou váhou. A majú lokáciu v službe YouTube. Poďme sa do tejto ríše nakúknuť. Ako vytvoriť... Počkaj, čo? Ako vytroliť pišky sa na streame. Keď sa to tady hraje, ty vole. Aha, ja môžu takhle spodem. Vychcane. Ja som sa tady buknul! L. What the f? Proč to přečetlo jenom L? Co se to stalo teď? Moment. Co se to kurva děje? Nějaký normální chlapeček, který by doporučil, nebo který by řekl, proč to přečetlo jenom L? Aha. Zavírací hranatá závorka, otevírací hranatá hranatá závorka, otevírací hranatá který čurák? Hej, běžte do... Zavírací hranatá závorka, otevírací hranatá závorka, si prdel? Já na to přijdu, který hajzl to byl. Hej, že já už vím, kdo to je. No jasně, no. To je do prdele, já se snažím hrát. Jdu se zabít. Dá se to nějak vypnout? Komu jebe? Jak to vypnu? Uzavírací hranatá závorka, otevírací, zavírací, hranatá závorka. Mně se to vyplo. Dobrý, už jsem to vypl. Je to v klídečku. Pak si tady někdo hraje s mýma nervama, kurňa fix. Hvězdička. Počkej, já ještě hraju. Ono to funguje, ale teď nevím, co je co. Děli prstíček, prděli frit na server, 27 tisíc, keď dokonci s mojí parkour dám ti 100 euro. Jak se tam mám teď asi napojit bez klávesnice? Mám tady ještě jednu náhradní vlastně. Kamo, 100 euro, to je nová klávesnice, to musím pojený, tak. Nazdar, ty parchante. Seres? Mě, nemůžu psát, super, nemůžu psát, tak co mám dělat? No, co jsi, L, musíš dokončit tento parkour, mám. Keď ho dáš, dám ti 100 E. Aha, sranda, L, XDL. Musím to přemýšlet. Nečum na mě. Borci, hype do chatu, že to zvládnu. Ty jsi taky L. Na ten měsíc mě začíná srát, ty vole, já poletím na měsíc. Vezmu raketu, vole. Kosmonaut. Dobře, děkuji ti. Ty jsi ale potkán, lul. Já ti dám potkána, ty debil. Haha, já se z toho můna jedu boseru, já si to tady dávám jak nutelu. Cože? Nebo to je mě, jo, LLL, já ti dám LLL, vole. Los Angeles, pičo. Tak počkej. Tak. Já si dám na mě, vole. Já si dám, jestli si, vole. To se na mě nejví, fakt jako. No jak se směje? Ne, to prostě musí. 100 euro mám už připravený. Tak to už za chvilku půjde ke mně, pánečku. No jo, ty len si L a nevěš to skočit. Já nevím to skočit? Tatránku ti prijemem dorytit. No, ukáž, jak se to skočí, ukáž. Co tam píš? L. Jo, L. Ty jsi teda jiný parkourista. Tady to nějak, počkej, já se najím, to skočím. Teď. Nejde ti to, co? Taky ti to nejde! Tak ty debilku. Co? Děláš si prdel? Já jsem měl nějaký lak. Já jsem měl lak? Taky lehký jamba za 100 euro a ty ho nedáš? Já ti dám pičo. Čum, co jsi způsobil? Já to všechno! Cože? Já jsem tam skoro byl! Počkej, teleport! Pičo, dej mi sem ten blok, kurňa fix! No, teď mi to stížou, vole, debíle. Skoro, já ti dám LLL, už tam skoro... Já jsem tam byl! Pičo! Upsri, neviděl jsem. Hele, už jsem na tom přišel, dámy a pánové, už jsem tam byl, ale ten debílek to neviděl. Ten debílek to prostě neviděl. Fakt, vole.
jako... Dneska jsem nečekal, že to dopadne takhle.